Co, já mám hlad. Voláš do pekárny? Jo. No. Chcete někdo něco? Tyva, to je za smrad. Vole, hajzlové. Tyva, on se zamknul. Opakujte si, budu zkoušet. Tyva, jsi teplej? Tyva, co děláš? Proč to nejde? Boura! Pojďme pomoct. Tyva, tohle na to je tak. Čau. Čau. Hej, kámo, máš papír? Počkej, kámo. Jsi ho hodil? Jo, už jo, je tam někde. Dobrý den. Tak, co je to vlastně to arché? Třeba vy, Honzo. Co maturanti? Martine? Houska. Tak svým způsobem máte pravdu. Houska jako hmotné těleso. Takže vyjďte si zápisky. Pokračujeme. Ty, Franko, pojďte se do první lavice. Co to jsou informace? Tak cvičení 2.37 by mohla zvládnout třeba Lenka Polobrudská. Rastrová grafika! Ticho! Ticho! Ty vole! Ty vole! A jdeme dopředu rukama, pořádně protáhneme ty záda. Cítíte, jak to pálí? Tak a protáhneme kupečka. Meine Vater habe zwei Potato. 1, 2, 3. Antonín Novotný z funkce. Ty vole, to není možný, jak si to může pamatovat. Jo, ty vole, mě upadne ruka. Tak, makromolekulární látky. Co víš? Tak jsou to látky. Ano. A jsou makromolekulární. Ano. No tak to vím, to je určitě politetrafluor, etylen, no, dobrý, no, tak za dva se. Mám tahák. Zdendo, mám pro tebe svačinku. Ty tam někoho máš?